pravá 3, drž 50, brzda horizont levá 4, horizont levá 4, do pravé 3 dlouhé, brzda pravá 2, do levé 3, brzda pravá 2, do levé 3, pravá 3, díra, do brzda, brzda 50, horizont pravá 5. Brzda 50, horizont pravá 5. Do horizont levá 3, drž. Do 50, levá 3, s otazníkem. 50, levá 2, drž. 50, brzda, horizont levá 3, 100. Pravá 3, dlouhá, do levé 3. Brzda, horizont zleva, do horizont levá 2. Do pravé 4. Píča. Pozdě. Levá 2, drž 50. Levá 2, do levé 3. Do levé 3. Do brzda pravá 4. A do levé 3 utahuje na čtverku. Levá 3 dlouhá utahuje na čtverku. 50, horizont středem. 30, levá 3, do pravé 3. S otazníkem, brzda horizont pravá 3, brzda horizont pravá 3, do brzda levá 2, do horizont pravá 5, dlouhá, do levé 5, utahuje dlouhá. Pravá 3, dlouhá, s otazníkem, horizont full středem, do levé 2, drž, do 50, brzda levá 4, do pravé 3, dlouhé. Brzda pravá 5, do levé 3 dlouhé utahuje do 5. Levá 3 utahuje do 5. Horizont pravá 2, do levé 4. Do pravé 3 s otazníkem. Do levé 3. Horizont pravá 3 dlouhá 50. Brzda levá 2. Do 30, horizont pravá 3 dlouhá utahuje. Levá 3 drž, 50, levá 2 drž, to je ta pravá 3, co utahuje. No. Furt utahuje do levé 3 drž, 50, levá 2 drž, do levé 3 dlouhé, horizont zleva 100. Brzda, brzda, levá 3, do pravé 3 drž. Pravá 3, do brzda, horizont levá 4. Do pravé 3 dlouhé kat. Brzda horizont pravá 3. Do levé 4. Pravá 3 drž. 50 brzda levá 2. 30 levá 3 do pravé 3 dlouhé. Levá 3 pravá 3 dlouhá do levé 3. 50. Brzda levá 4 nekatuj do pravé 2 drž. Pravá 3 dlouhá, 30, levá 4, 50, horizont pravá 3 dlouhá utahuje, brzda horizont pravá 3, do pravé 3 brzda, levá 4 do pravé 4, levá 2 drž, brzda brzda pravá 3, na bordelu, horizont levá 4. Pravá 3 drž, pravá 2 drž. Brzda, horizont zprava, levá 3. 30 levá 3, do 50 pravá 3. Do levé 2 drž. Brzda, pravá 4, nekatuj. Brzda, levá 3, nekatuj, pravá 4. Do levé 3 drž. Levá 3, drž, brzda, horizont středem, levá 2, do horizont středem, levá 3, do 30, brzda, levá 4, do pravé 3. Pravá 3, levá 4, 30, levá 3, na bordelu, do pravé 2, do brzda, levá 2, do levé 3, levá 3, 50, brzda, levá 3, pravá 4, dlouhá, do levé 3. Levé 3, brzda, horizont pravá 4, 50, horizont levá 3,
50. Levá 3. Levá 3, horizont, pravá 4, 100. A bude brzda, brzda, horizont, levá 4, na bordelu, do pravé 4, kluvé, nekatuj. Pravá 4, do pravé 2, drž. Do brzda, horizont, zleva 50, horizont, levá 3, na bordelu, do pravé 2. 30, pravá 3, levá 3 na bordelu, 50, brzda pravá 2, do levé 3 na bordelu, levá 3, 50, brzda pravá 5, kat bordel. Brzda pravá 5, pravá 4, kat bordel. Levá 3, horizont, levá 3, do pravé 3, kat na bordelu. Pravá 3, brzda levá 4. Nekat pravá 2, levá 4, brzda pravá 4, nekat. Pravá 3, drž, brzda horizont zleva, do horizont středem. Pravá 2, dlouhá, brzda levá 3, do pravé 5, do levé 5.